rozměrnosti v prostoru. Kolem kterého se divák pohybuje, se střetává s filmem, uměním pohybu v čase, před kterým divák zůstává nehybný. Vztah mezi filmem a sochou je tedy založený na přitažlivosti protikladů. Kromě trvajícího klidu je socha charakteristická svou materialitou a trojrozměrností, které se filmu nedostávají. Náš svět je sestaven z iluzí, jež jsou chápány jako realita a v skutku jsou realitou svého druhu. Sice odvozenou, ale často hmatatelnější, jednodušší a přístupnější než nepředstavitelně komplexní skutečnost, která se pod ní skrývá. Síla reprezentace je právě v tom, že zjednodušuje svět a tím jej přibližuje našemu chápání. Na prahu 21. století, tedy v době, které ve stále větší míře vládnou informační technologie, se může zdát, že jí nemůže být nic tak vzdáleného jako úvahy o pociťování, duši, jakkoliv minimální, a existování jako vystavenosti smyslu. Jakoby již byla za hranicí metafyziky mnohem dále, než kam je současná filozofie vůbec schopna dohlédnout. A to tím spíše, že myšlení se teď velice často obrací k pojmu média a k samotné mediálnosti médií. Pozornější pohled však může odhalit, že právě i pojem média, jakkoliv třeba z opačné strany, velice dobře osvětluje tvrzení, které říká: médium není pasivní nosič informací, nýbrž cosi, co aktivně působí na způsob, jimž kultura přijímá, produkuje, zpracovává, uchovává a šíří informace, což ale znamená, že kultura je sama rovněž zrcadlem daných kulturních technik. Když natáčím nějakou sochu, tak mě baví pracovat s měřítkem, že není jasné, jak je co veliké. Zátiší beru trochu jako kulisy, které vytvářím už přímo pro video a po výstavě už ty objekty dál nevystavuju. Když něco natáčíš nebo fotíš, tak je tam obrovský odstup od toho fyzického prožitku. Asi mi trochu chybělo dělat něco rukama. Když od začátku vím, že budu pracovat s videem, tak hned přemýšlím, jak ta socha bude vypadat na videu. Jednou jsem třeba jel do lomu a tam jsem natáčel. Tak jsem použil herce, aby ty sochy nosily. Bylo tam hodně záběrů na ruce, hodně přiblížení té haptické zkušenosti. Hlavy nebyly vidět. Neměli jsme scénář a dost jsme improvizovali. Mám pak spoustu videa, ze kterého vybírám. Zajímá mě, jak s tím pracovat, jako s materiálem. Modelovat napětí mezi tím haptickým dotýkáním se a tím videem.
Materialita skulptury souvisí s pojetím lidské postavy jako hlavním sochařským tématem, a to dokonce i v nefigurálním sochařství, protože je zde vždy skrytý antropomorfismus, který nás odkazuje ke skutečnosti, že vše na světě je porovnáváno a hodnoceno vzhledem k lidské formě. Socha se vlastně nedá vyfotit, protože je to objekt, který zažíváte v pohybu, a jakékoliv dvourozměrné médium, ať už fotka nebo film nebo 3D model, který je na nějakém plochém dvoudimenzionálním skrínu, v sobě neobsahuje dimenzi pohybu toho mého těla, mých očí okolo toho objektu. Socha je podle všech tradičních definic spojena s plastičností a s objemem. Je to něco těžkého. Je z kamene nebo z bronzu, je hmotným, trojrozměrným předmětem v prostoru, protějškem člověka. Pokusím se popsat proces dematerializace, při němž socha svou váhu ztrácí, odhmotňuje se. Její objem je narušen. Kámen a bronz nahrazují lehké materiály nebo nehmotné prostředky jako světlo, zvuk, vůně nebo myšlenka. Socha je skutečně třídimenzionální těleso v reálném, nebo spíš kvazireálném prostoru, ve kterém se nachází společně s divákem. Je to kompaktní celistvá masa a jako taková nabízí nevyčerpatelnost perspektiv pohledu na ni. Její hmotnost a váha je polárním napětím sdružena s představou pohyblivosti, a to zejména ve smyslu zachycení trvalé podstaty pohybu. To, co je průhledné, je samo nevnímatelné. Nevidíme světlo, které nám umožňuje vidět věci kolem nás, nevnímáme vlnění, díky kterému slyšíme tóny či slova. Zcela obecně je tedy médium něco jako střed, cosi jako meziprostor, skrze který může dospět do svého jevu to, co se nám ukazuje a co je pak možné diskurzivně reprezentovat. Právě v době, která obrátila naši pozornost k médiím, bylo však možné jasně formulovat i jejich základní paradox.
Média sdělují, umožňují dorozumívat se, dokonce vnímat a přitom všem velmi diskrétně ustupují do pozadí. Jsou neviditelná, takže velmi snadno podléháme iluzi, že se přímo vztahujeme k realitě a setkání s ní média pouze nějak otevírají. A nevidíme dvojznačnost, která je v tomto přesvědčení skryta. Média jsou uprostřed, ale zastírají, že tato pozice implikuje distanci, či ještě lépe řečeno derridovské diferování.